Zdar se, já vás tam u dalšího videa a dneska to bude další video ze hry Hello Neighbor Hide and Seek, takže už se těším. Jdeme do části, ve které jsem ještě nebyl a jako asi většina z vás tam, jako, nebo ne většina, spíš jako, proč se tak točím, můžete se zeptat, ano, jako, právě že, ale některý z vás taky, protože vlastně to jsem hrál, byla nějaká alfa verze jenom, nebo ta demo, to demo, jak jsme hráli, nebo někdy. Ba, nejsem to natáčel, ale prostě jsem to někdy jsme to hráli, nebo já jsem to hrál určitě, takže jdeme na to. Aha. OK. To je co, jak to páčilo, to jsem vzal s něčím asi. Nestačí panenka, ale tam můžeme vidět to skrz. Já už myslím, že hodně můžeme vidět i takhle. Pošářem. Je to nechytepka! Aha. No, dobrý, konečně. Oh. Jo, hasiči. Jste? What? Nevím, co to je. Oh, máme tady nějaké věci. Pořádce si nebudu potřebovat. Vezmeme si tady ty věci, když to pak zahodíme. A co máme sbírat vůbec? Co tady máme dělat? Je tam zahoděné, takže musíme něco určitě sbírat. Co? Jo, to je ta bracha, asi. Nebo nějaký týpek. Co hoří? Kam mám jít? O, tamhle něco? Tam je žebřík. Nedostalo dostat, ale. Co by to přeskočit? Asi má co? No, já jsem neskočil ani, ale... Ježiši! Já jsem se lekl, můžu přes ten nemůžu přes ten oheň. Oh, ne. Nice. Jo, prosím. Díky bohu. Jo, tady je žebřík. Oh. Aha. Já myslím, že to je jenom... Oh. Tady to asi solidně schořelo, co to je? Ok, nevím, co to je. Máme páčidlo. A něco. Oh. Cože? Že to je rozžavený? To f? Čiže tady uděláme tohle, ne? Já to nemůžu. Au. Ne, já to teď mám horký. Sakra. Já jsem dobil. Jak tam uhasit? Chňap. Počkej, chňap. Ne, to asi, na to asi pomůže chňapka vlastně, že na oheň. Co je vůbec tohle, to je nějaká žehlička. Vypadá to jak žehlička. No, je páčidlo, nevím, čemu to je. A absolutně nevím, čemu, že jsme šli sem, ale, oh, tady něco. My se slyším. Oh, yes. Aha. Nevím, co jsem dělal, ale něco slyším. Něco hodně divný a slyším, a vůbec nic to je. OK, tady je to. Oh! To je nějaký chlapík. Mě to má se sbírat, ne? Tak počkej. Co já potřebuju? Nepotřebuju dalekohled asi. Ještě dalekohled si hodím, já ho nechám tak tady. Tohle chci. Cože? Dám své páčilo.
Cože? Kde mám báčilo? Kam jsme vzal báčilo? Lidi? Já ne, kde mám páčilo? Mě právě zmizelo páčilo. Neměl bych tady startovat, já fakt nevím, kde to je. Tady je! Tamhle. Proč je hořlavý najednou? Proč nedohoří? Zala to být nemůže, protože tady to tam nedělá. Mám skočit dolů? Asi jo, tady se něco není. Počkej, tam je košík. Něco zábrafil. To je jedno, vezmu páčidla. Nemůžem, myslíš, že? Prčic, proč to nejde? Můžu? Ne. Jak to mám asi uhasit, když... Já nemám nic, čím bych mohl hasit. Nejsem náhodou hasič, ty vole. Neměl bych mít nějaký tyhle hasicí přístroj tady, nebo něco. Měl bych mít, ne snad. Já jsem úplně ztracený. Já vůbec nevím, kam jdu. Už vím. Jo. Prosím, no tak. Jo, funguje to. Nice. Jste? Jste? To je ta? Stříkací pistol? Jsi jo, ne? Ale není nabitá. Nebo jako nabitá, chápete? Kde je voda? Nějaká. Tady. Ne. Kde bych sehnal vodu? Se ještě vezmu. Kde se ženu vodu? Tak jedině tady ne. Ale tak ač mě ne. Kde jsem viděl vodu? Nikde ne. Já myslím, že jsem nikde neviděl vodu. Zatím jako. A jde tady musí být. To si až... Oh shit. Kde mám sehnat vodu? Ještě hlšu vodu. Já jsem slepej debil. Jo, už to naplňuje. Nice. Já jsem fakt slepoun. Já jsem strašnej slepoun. Jsem úplnej dement. Hele, teď můžu jít tam. Jo. Počkat, takhle vlastně. Teď tam to můžu jít uhasit vlastně. A když to uhasím, tak tam můžu dát to kolo. Ten valve. A nevím, co to bude, ale určitě to bude důležitý. Prosím, že se teda fakt uhasit. Jo, hasí se to, že jo? Je to pryč. Díky bohu. Je přijde, já to nemusím dát valf. Ale to stačí takhle jenom. OK. Tady něco? Ne. Beru tohle, ne, počkat, ježiš, já nevím, co mám. Tady už tak nic nebude, takže jsem se už vracet nebudu. Takže já to hodím. To hodím někam tamhle. Já nevím, kam to hodit. Abych to pak třeba nestratil. Já nevím, hodím to tam, prosím, že to nepřestane na tu střechu. Díky bohu. Ok, a beru tohle, to prčic. Beru tohle, vůbec nevím, co to je, ale beru to. Něco napadlo. Něco fakt jako hodně dobrýho napadlo. Že to jsou týpci? No počkej, já se tam dopodil. Mat to je, chceš aktivovat nápovědy nyní? Možná s nápovědami můžeš ty aktivovat. Nastavení hry. Cože, nápověda. Chci nápovědu. Dík. Han? Cože? Cože? To je hustý. Oho, cože? To je hustý. To ne, to se mi líbí. Počkej, a kde je ta šipka?
Až jak to jsem... Tam zrovna chci jít, vole. Tam zrovna tam chci jít, kam. Kde je zase? Pane bože. To mě sere. Nevrna, já mu došlo naproti, pane bože. To se vyplatilo hodně, tohle je to. OK. Tohle si necháme na další video, takže doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr nebo nějaký dobrý komentík samozřejmě. Já se vám loučím a zarec. Nemůžete jet nikdy tak rychle.